Protože my se snažíme šířit informace, protože stále zjišťujeme, že informací se nedostává. A jsme také rádi, že tolik lidí má zájem o náš obor. Omlouvám se, já jsem si ráno neuvědomil, že dnes tady budu zahajovat cyklus, tak nemám ani sako, ani vázanku, ale snad mi to pro tentokrát prominete. Chtěl bych na úvod říci, že pokud někdo nemá program tohoto cyklu, pak ho najde v šatně. A jinak bych chtěl konstatovat, že protože mnozí z přítomných chtějí nějaký certifikát, že se zúčastnili tohoto byť neformálního a pro laickou veřejnost orientovaného kurzu, tak po návštěvách 7 přednášek vyhovuje každému, kdo se zapíše do prezenční listiny, tak mu vydáme certifikát. Jo, ne všichni si ho nakonec vezmou, protože ne všichni se zúčastní té poslední přednášky, pak ho tady mají deponovaný, pokud by o něj projevili zájem dodatečně, i to se stává, ale chtěl bych říci, že kdo nechce zapisovat se, nemusí. Kdo se zapíše a stačí jenom e-mailová adresa, tak mu bude, pokud tam někdo uvede e-mailovou adresu, tak bude dostávat informace o podobných přednáškách v dalších letech, případně o podobných vzdělávacích akcích. Pokud tam uvede jméno, příjmení, případně tituly, a to stačí, podepíše se a zaškrtne, že se účastnil té které přednášky, tak tím pádem budeme sčítat jeho účasti a pokud dosáhnou počtu 7, tak může dostat ten certifikát, jak jsem se o tom již zmiňoval. Po špatných zkušenostech z minulých let, kdy se nám stávalo, že pokud jsme ty prezenční listiny dávali do šatny, že to zdržovalo příchozí, kteří se včas nedostali do sálu, tak jsme si osvojili takovou daleko jednodušší metodu a sice, že to tady pošleme, ono to projde během té přednášky, je tam vždycky nadepsáno, abyste našli, na kterém jste listu, začáteční písmeno vašeho příjmení a do toho příslušného archu se zapíšete a pak už to vždycky snadno najdete. Jo, předtím jsme to číslovali, taky se to moc neosvědčilo. A ty ostatní, kde nebude vaše začáteční jméno, začáteční písmeno, příjmení, pošlete dál, jo, po té řadě. Takže já doufám, že to tady během té přednášky, během každé další přednášky prokoluje. Čili to jsou všechny organizační informace. Já doufám, že si můžete mezi sebou půjčovat i tušku. A já vám to takhle pošlu. A teď již mi dovolte, abych uvedl prvního přednášejícího, je jím pan profesor Karel Chromý, který pronese přednášku s názvem Chorobní pedanti mezi námi. Takže prosím, Karel. Děkuji. Dámy a pánové, já mám tu velkou čest, že tady můžu být poprvé. A že mohu mluvit o oblasti svého odborného zájmu o přepečlivých nebo abnormálně pečlivých lidech. Až chvilku budeme povídat, tak zjistíte, že to není nic tak odlehlého, jako je pro většinu lidí problematika schizofrenie. A zjistíte, že mluvíme často o někom, kdo je vám blízký, nebo s kým pracujete, nebo koho znáte z jiných prostředí. Ještě se musím poučit, jak se to posune. Tady to asi nevíš, doprava, ale mířit kam? Když než vyřešíme tuto složitou techniku, tak... Že to nebylo zapnuto. Tak bych chtěl vyjít od toho slova pedant. Když si otevřete naučný slovník, tak tam
zjistíte nejen to, co je tam na té první, v tom prvním bodě, že jsou to teda lidé, kteří lpí na nějakých podstatných maličkostech, zbytečných detailech, ale jsou to i lidé, kteří se zároveň považují za vysoce kvalifikované v posouzení důležitosti té věci. Dál na to několikrát narazíme, čili že je zatím i takové přesvědčení, že oni nejenom tedy jsou náležitě pečliví na rozdíl od ostatních, ale oni také vědí, co která věc potřebuje. Tak. Budeme tady mluvit o takové věci, která je na pomezí normy a potom nějakých psychiatrických problémů. Nelze pochybovat o tom, že pečlivost je všeobecně oceňovaná vlastnost a že dokonce jsou ve společnosti některé pozice, které vlastně jejich řádné vykonávání tu značnou dávku pečlivosti potřebuje. My ovšem tady budeme mluvit o té pečlivosti, která se vymyká té běžné nebo té takzvané normální nebo ještě normální, budeme mluvit o té abnormální a musíme si předem vysvětlit, která pečlivost teda je abnormální. Je to taková pečlivost, která snižuje funkční zdatnost toho jedince, jeho fungování ve společnosti. Jo? Může být někdo pečlivý a přitom, řekněme, stíhat celý život, fungovat dobře v rodině, fungovat, já nevím, v nějakém přátelském kolektivu, ve sportovním klubu a tak dále, tak to asi by nesplňovalo tuto kvalitu. My máme při té chorobné pedanterii nebo pečlivosti, puntičkářství na mysli to, kde je to na překážku sociálnímu fungování toho jedince v té či oné oblasti. Já jsem tam uvedl toho účetního jako typickou pozici, kde je potřebí velká pečlivost. Kdo není pečlivý, je špatný účetní. No ale ten nadměrně pečlivý účetní nebo chorobně pečlivý účetní, tak ten potom s tím má problémy někde v nějakých jiných oblastech. On tedy nejenom to třeba na pracovišti nestíhá, nebo to stíhá s nasazením velkých sil, ale potom třeba nestíhá rodinu a nestíhá ještě další oblasti společenského života. O tom nestíhání, o tom budeme dneska mluvit, protože ti lidé, o kterých budeme mluvit, tak jednou z jejich charakteristických vlastností je, že nestíhají. Tak a o kterých dvou poruchách budeme hlavně mluvit, ono ještě jsou další poruchy a zejména v dětství se vyskytují takové varianty zvláštní pečlivosti, ale jsou ty v dospělosti jsou dvě poruchy, o kterých budeme celou dobu mluvit. A jedna se jmenuje anankastická porucha osobnosti. Porucha osobnosti to je to, čemu se dříve říkalo a čemu se dále v naší televizi říká psychopatie. To je termín, který je opuštěn, není už v klasifikaci vůbec. Myslí se tím trvalá závažná povahová odchylka. Dneska se tomu říká tedy porucha osobnosti. A ta anankastická porucha osobnosti, to jsou právě ti přepečliví lidé, o kterých budeme mluvit nejprve. Je to tedy porucha osobnosti, je stav, který člověka vlastně charakterizuje po celý život. Ti lidé jsou takový většinou od mládí a až do vysokého věku. Jsou z toho všem různé drobné výjimky. A ta druhá, to je porucha jiného typu, to je porucha, která netrvá celý život, aspoň u některých lidí netrvá celý život a je to tedy porucha, která má začátek a konec. Ten konec bývá zřídka, jak si řekneme, spontánní, ale často bývá po léčbě. A ta druhá porucha tedy se jmenuje obsedantně kompulzivní porucha. Takže myslím, že pár těch prvních obrázků je tady věnováno té anankastické poruše osobnosti. Já jsem se tady snažil vybrat pár věcí, že už to známe z okolí, to jsem říkal. To druhé jsem už také říkal.
Obyčejně to začíná od dospívání. Ti lidé se už třeba na konci školních let a někdy i dokonce dříve projevovali jako takový puntičkáři. Projevuje se ve více životních oblastech, to je důležité, to nejsou lidé, kteří jsou třeba pečliví jenom, já nevím, třeba na péči o své zdraví, nebo nejsou pečliví na určitý způsob stravování. Jsou to lidé, kteří jsou všeobecně pečliví. Je to porucha, která jako u řady jiných poruch osobnosti má tu vlastnost, že ani tolik netrpí tím ten jedinec, ale trpí tím nesmírně okolí, touto, že jí má teda někdo. Taková nejhorší situace, na kterou budu dál ještě vzpomínat, je mít šéfa s anankastickou poruchou osobnosti. Jo? To je zhoubná situace, to zkrátka je konstelace, která dopadá na ty podřízené, která je ničí, která je nutí, aby se hroutili, aby odešli z práce a tak dále. Je to šéf, který, jak jsme si řekli, lpí na nepodstatných maličkostech, je přesvědčen, že on všechno zná nejlépe a tak dále. Ještě k tomu dále přijdeme. Tak a teď, jak to tedy vypadá? Vypadají ti lidé konkrétně? Jsou to lidé velmi nerozhodní. To je ten první bod. To znamená, když jim, zejména pro ně jsou kritické takové situace, kde jsou nabídnuty dvě eventuality. V takových situacích jsme v každý v životě několikrát za den, že se musíme rozhodnout. A to je pro ně to nejhorší, když oni si mají vybrat tedy mezi dvěma eventualitami. Nadměrně se zabývají detaily, to už jsme řekli, že je v definici přímo té pedanterie, a je to i v definici anankastické poruchy osobnosti. Potom se zabývají pravidly a pořádkem. Jo? Jsou to takoví ti hnidopichové, kteří se neustále odvolávají na nějaké psané normy, jo? A na nějaké zkrátka věci, o kterých oni se domnívají, na nějaká pravidla, o kterých se oni domnívají, že jsou naprosto neporušitelná. Perfekcionismus, nadměrná snaha o dokonalost, patří k této poruše. Já bych dal příklad jednoho svého známého, nebo dokonce přítele, který je typický anankast a který, když si má zakoupit nějaký předmět, třeba do domácnosti, nebo nedej bože auto, tak je veden takovou snahou, aby to jeho auto bylo nejlepší ve všech aspektech, že se věnuje měsíce a někdy i roky studiu srovnávání různých těch nabízených produktů, aby se dostal k tomu nejlepšímu. Paličatost, malá pružnost, přizpůsobivost. To je další věc, která zejména je taková šikovná, když máte takovou osobu s anankastickou poruchou osobnosti za svého životního partnera. To je nedostižné, když jako s těmi lidmi není řeč, oni když se rozhodnou pro nějakou věc, tak nelze je od toho odvrátit. To poslední je také rozkošné, že teda ten šéf nebo ten životní partner je přesvědčen, že ten jeho názor na nějakou věc nebo na provádění nějaké činnosti je ten optimální a nutí všechny ostatní, aby to dělali tedy po něm. Zase bych mohl uvádět příklady o svém příteli, ale nebudu s tím tady zdržovat. Tak, já jsem už naznačoval, že toto je porucha, která má obrovský dopad do svého okolí. Že to okolí ničí dosti často. Dosti často to okolí ničí víc než toho člověka. Jo? Ten člověk je přesvědčený, že on všechno zná nejlíp, jo? A on si teda často se vznáší na těch svých obláčcích, že on tedy je ten nejlepší a on zná všechno nejlíp, ale dopadá to na to okolí. Dobré je, když takovýto člověk se nestane nějakým
šéfem nějakého kolektivu, ale když dostane správné pracovní místo. Na těch místech nechci se dotýkat účetních, protože tam je drtivá většina lidí, kteří jsou normálně pečliví, jo? Kteří nejsou zkrátka v takovém stavu, aby ta jejich pečlivost omezovala jejich fungování v ostatních životech, nicméně v ostatních životních situacích. Ale určitě jsou mezi nimi i anankasté, tedy ti patologičtí pedanti. Nejlepší je, když oni jsou v nějaký izolovaný pozici, to znamená, když oni mají přesně vymezený okruh své působnosti, to znamená, nemůžou, dámy mi prominou ten výraz vulgární, když oni nemůžou buzerovat to své okolí, jo, a zároveň teda si můžou dělat tu svou práci, která má ty vlastnosti, na které oni jsou výborní. Jo, to znamená tu schodu těch tisíce čísel na jeden halíř na konci, jo, při tom potrhnutí, to oni umí. A když sedí ve zvláštní místnosti, jo, a teď ostatní mají přesně vymezené role, co jim mají dávat, to znamená, že jim mají strčit nějaký papír, a na druhé straně ti lidé, ti postižení, nemají žádné možnosti zvláštní, aby nějak dávali najevo těm ostatním, že všechno dělají špatně. Je to nejčastější porucha osobnosti, anankastická, protože postihuje 7 až 8 % populace normální. Jo? To znamená, určitě tady mezi námi také sedí anankasti. Jo? A myslí si o nás teď, nebo o mně, jak je hanobím jejich pozitivní vlastnosti. Tak, je to tedy porucha, která někdy běží takhle samostatně a někdy se kombinuje s tou druhou, o které budeme mluvit více, protože je zajímavější a hlavně se s ní něco podstatného dá dělat. U poruchy osobnosti tam máme nějaké možnosti změny, nějakou zvláštní psychoterapii, třeba dlouhodobou, že můžeme obrousit ty největší hrany. Já vám tady asi stojím špatně, že jo? Můžeme obrousit ty hrany tou psychoterapií, ale tady toto je ta porucha, která vzniká v určité době, nějakým způsobem probíhá a pak, když to jde dobře, tak skončí. Říkalo se tomu kdysi nutkavá nebo obsedantní neuróza. Začíná kdykoliv v životě a zajímavé je, že to začíná velmi často v dětství. Mimochodem, takovéto chování, které připomíná obsedantně kompulzivní poruchu, jak si ji dál popíšeme, tak to i u normálních dětí často vídáme. Jsou to například takové ty jejich neměnné rituály, když si jdou večer lehnout, jo? Že oni potřebují na určitém místě medvídka, na určitém místě něco. To je všeobecně známo tady toto, a konec konců my si řekneme, že některé projevy, které tvoří potom za určitých okolností tuto poruchu, máme všichni, to si za chvilku řekneme. Pak jsou některé kritické situace v životě, je to těhotenství. Jo? Zajímavé, že je to těhotenství, ale nejenom u žen, ale že je to u mužů. Ta sociální situace nová, která vzniká tím narozením dítěte, tak ta zkrátka provokuje zřejmě nějakého džina, kterého máme v sobě zakletého, a on potom vylítne z té lahve a trápí nás. Po úrazu hlavy, a psychiatři vědí, že to dělají některé léky. Je to porucha, mluvíme pořád o obsedantně kompulzivní, která má dědičný, velmi silný dědičný podíl nebo prvek v sobě. To znamená, že jsou rodiny, kde se ta porucha hromadí. Já se tou poruchou zabývám a celkem se nestává, že když přijde pacient a člověk se ho vyptá, takže by nenašel v jeho rodině, u těch, kteří byli před ním, dědečci, babičky,
tak aby u nich nenašel tutéž poruchu samozřejmě nerozpoznanou. Tak a teď, co jsou to ty obsese? Obsese jsou vtíravé myšlenky. Jsou to myšlenky, které přicházejí mimo jakoukoliv logiku, jsou to naše myšlenky, nejsou to nějaké myšlenky, které by nám tam strkal někdo druhý, my je cítíme jako svoje. Já vám hned vysvětlím a hned vám připomenu, že to máme všichni. Jo? Tak jsou to tedy myšlenky, které se objeví v naší hlavě proti naší vůli, někdy tam setrvávají nějakou dobu proti naší vůli, zdají se nám nesmyslný, snažíme se zaplašit, ale oni nás stejně otravují. Tak co máme skoro všichni a o čem budeme dál mluvit, takovouto myšlenku, ovšem ne v chorobném rozměru, odejdeme z domova, zamkneme jako obvykle, přijdeme o dvě patra níž, nebo ještě líp na stanici tramvaje a tam se nám najednou objeví v hlavě stupidní myšlenka, zamkl jsem. A zamykáme vždycky bouchneme, že jo? Nebo může to být taky vypnutý vařič. Že jo? No a teďka ono nám to tam sedí, jo? A my si říkáme, je to kravina, já přece vždycky zamykám, já to mám zautomatizovaný. A konec konců, kdybych nezamkl, tak co se stane, nebo zůstane zabouchnuto. No ale přesto nás to dosti často přinutí k tomu, abychom se vrátili a zkontrolovali, zjistili, že je zamknuto na dva, na tři západy. Tak tohle to máme všichni, samozřejmě jsou i jiný, ještě můžeme na ně dál přijít. Ale řekněme tady toto, myslím, je dosti běžné. Když to má rozměr ten chorobný, tak tam je to nekonečné, ta vtíravá myšlenka. Tam já si vzpomínám, že jeden slavný sexuolog, u něhož jsem se kdysi před lety vyučoval, tak teda učil jsem se od něho, tak ten přijel před jednu polikliniku pražskou ráno se starým Wartburgem a všechen jeho personál, včetně mě, zlomyslného mladého psychiatra, se zhromáždil u oken a teď jsme pozorovali. Jo? A ten pan profesor tedy zavřel si to auto, pak šel ke dveřím té polikliniky, pak se vrátil k autu, zkontroloval kliku, zase šel a tak tam osciloval. Jo? No, samozřejmě zlý jeho podřízení se válely nahoře smíchy, no ale tak to tedy vypadá potom, když je to zkrátka naléhavé a když se to pořád vrací ty myšlenky. A to je právě pro obsedantně kompulzivní poruchu typické, že zatímco nám, obyčejným lidem, stačí, když se tam vrátíme jednou a pak jsme jakž tak klidný už ten den, tak obsedant klidnej není. Jo? Ten zkrátka toho neuklidní, ta kontrola jedna, ale musí tam, zkrátka se, popíšeme si to dále, co tam je. No a tak to je, co jsou obsese, tedy jsou to ty nechtěné, vtíravé, neodbytné, nelogické myšlenky, které přicházejí. No a potom, co je to ta kompulze, tak to je nějaké jednání. Nutkavé. To je tedy jednání, které jako kdyby mělo za účel nás zbavit toho tlaku té obsese. Ta obsese je provázena neklidem, u pacientů je provázena velkou úzkostí a teď následuje nějaké jednání, které nás má té úzkosti toho neklidu zbavit. To je to navrácení se k tomu zámku. Jo? To je ta kontrola toho zámku. Nebo kontrola vařiče. Nebo kontrola zavřených oken. Řekneme si pak ještě o dalších kontrolách. To jednání tedy, zatímco nás, obyčejní lidi, to většinou vykonání té jedné kontroly uklidní, jak jsem říkal, tak toho obsedanta, toho člověka s obsedantně kompulzivní poruchou, ani 10 kontrol neuklidní a zkrátka je to nekonečné a čas stravující
jednání, které on musí provádět. Ale teď jsme zase mluvili jenom o kontrolování, za chvilku přijdeme k jiným. Je to samozřejmě časově náročné, je to na úkor dalších činností. Fantastická kombinace je, když člověk, pedant, anankast, onemocní tady touto poruchou, protože tam je to tedy potom zvláštním způsobem zkomplikováno, že tedy on většinou tím, jak on se považuje za dokonalého, za nejlépe vědoucího člověka, tak on přitom nemá ani vědomí nějakého pocitu, nějakého problému psychického. Jo? Když je to třeba, jak si dál řekneme, člověk, který je nadměrně čistotný, tak on v podstatě z té situace, z té kombinace té poruchy osobnosti anankastické a té obsedantně kompulzivní poruchy dovodí, že jedině on, který si myje 50krát denně ruce, tak je správnej a čistotný, a my všichni ostatní, kteří si je myjeme jenom 6krát za den, tak jsme tamto. Jo? Tak, a teď ta porucha je nesmírně pestrá. Nejsou dva lidé, kteří se sobě podobají jako vejce vejci, nejsou dva lidé, kteří se sobě podobají také lidé jako pacienti s nějakou jinou poruchou. Dva depresivní lidé jsou si často dosti podobní, můžeme je popsat velmi jednoduše. Tady u těchto pacientů s obsedantně kompulzivní poruchou je ta pestrost nekonečně větší. Tak a stejně ale se podařilo teda velmi složitými výpočty a zpracováváním tisíců pacientů přijít na to, že je možno je nějakým způsobem kategorizovat. Ale kategorizovat je možno jenom 65%, ostatní jsou nezařaditelní do toho systému, ale nám to stejně k tomu popisu trošku pomůže. Tak v té první řádce jsou lidé, kterým se vtírá myšlenka, že nějaké věci jsou znečištěné. Ať už je to znečištění třeba nějakou běžnou špínou nebo nějakou chemickou látkou, anebo je to znečištění nějakou infekcí, kontaminace. Jo? A ta kompulze, která je má sklidnit, tak to je čištění nebo mytí nebo praní. Ta obava z tohoto, tak ta se netýká vždycky vlastního těla. Je pravda, že jsou takoví, říkáme jim teda čističi, jak vyplývá z té první řádky, kteří mají hlavně třeba strach o ruce. To bývá tak časté kompulzivní mytí rukou, že ti lidé často chodí přes kožního lékaře, protože mají zničenou kůži na rukou třeba několika letým, já nevím, 50 mytím denně, jo? Ti přijdou zkrátka s kožní poruchou. Ale to se vždycky netýká, to se vždycky netýká. Jsou potom, mimochodem, tato varianta je o malinko častější u žen než u mužů, jak by se dalo čekat, zatímco to v té druhé řádce to bývají častěji muži, tak nemusí se to týkat rukou, může se to týkat něčeho jiného. Já například mám přítele, který je obsedán, u kterého se to týká auta. A ten člověk tráví neskutečné časy tím, že to auto čistí a leští a podobně. Ale může se to týkat bytu. Měl jsem třeba pacientku, s níž se rozvedl manžel, protože ona vyžadovala teda nejen, aby se zůl před dveřmi, to chce i mnoho nechorobných dam, nejen, aby se zůl před dveřmi, nejen, aby vzal ty boty do rukou a odnesl je na nějaké určené místo, ale ona potom žádala, aby tu dráhu, kterou s těmi botami v ruce vykonal, tak aby ji vycídil. No tak on to nějakou dobu vydržel, ale potom si našel nějakou špindíru.
Tak to jsou čističi. No, potom ta druhá varianta, která je častější, to jsou ti aranžéři. To jsou ti, co určitě znáte, co jim záleží na té poloze tušky na stole, jestli má být takto nebo takto. Je to pro ně nesmírně důležité, čili tam ta obsese, ta vtíravá myšlenka je, že věci nejsou správně uspořádané. Kdo jste angličtináři, tak ve světě nebo v psychiatrii se na to používá takový těžko přeložitelný výraz not just right feeling, čili pocit, že to není úplně správně. To je pocit, který je neustále provází a který je zastavuje v normálních činnostech a nutí je, aby nějakou věc přemístili o 2 cm nebo třeba mám pacienta, který má pocit, že ten štos těch papírů v té tiskárně, jo, že není úplně správně umístěný a každý ten papír musí vzít a obět ho také prstem a postupně ho tam teda je tam vracet. Čili ta kompulze spočívá v nějakém přemístování, rovnání věcí. Mám další známou, tedy, která je tímto pocitem přepadána, hlavně když nějaká společnost, do níž ona patří, tak odchází z nějakého bydliště, nebo mají sraz, jo, a ona v tom okamžiku tam začne jako, jo, v tom bytě běhat, i když ví 3 hodiny předem, že bude mít ten sraz a že tam musí být tu dobu, tak stejně, když přijde ten okamžik, kdy ten byt opouští, tak se vrátí a teď začne s těma věcma pracovat. No, potom další věc, o které jsme už vlastně mluvili, naznačili jsme, že jsme všichni trošku kontroloři, to jsou vtíravé myšlenky, že hrozí nějaké nebezpečí, jo? Že se zkrátka je něco zanedbaného, jo? Že buď hrozí vodovodní katastrofa z nedovřených kohoutků, nebo že hrozí, já nevím, velká ztráta peněz ze zapnutého světla celý den, jo? Když tam ta úsporná 4-wattová žárovka hoří, tak to je katastrofa. A to zase vede k tomu, že kontrolují, to znamená, že se ověřují tu pozici těch vypínačů a tak dále. Někdy jsou to také myšlenky, také jsme, myslím, všichni měli, já teda určitě se přiznávám, že máme strach z vlastní agrese. Jo, stojíme s rozmělou bytostí na lávce nad macochou, jo, na té horní lávce, jo, a teď nás přijde nám do hlavy myšlenka, co je tak šoupnou dolů. A což je ovšem taková ta normální intruze se tomu říká, ta nežádoucí myšlenka, tady u nich je to opakované, že jo, oni třeba mají s dítětem dítě, který milujou a jim se neustále vrací myšlenka, co když ho zraním nožem, abych ho nezranil nožem. To je hrozně trýznivý jistě v takovéto formě. No a poslední věc, o které jsme už tady, myslím, mluvili z loni, a to je teda ta myšlenka, že jakmile uvidím nějakou věc, tak si řeknu, že by se někdy mohla hodit. Jo? A to má za následek, že ji uchopím a odnesu ji domů. A samozřejmě, že se to týká už i věcí, které mám. Je to myšlenka, která se týká věcí, které už doma skladuji. A to znamená, že nikdy nic nevynesu, protože by se to mohlo hodit. Typickou takovou věcí jsou tiskoviny, jsou staré časopisy. Jo? Mám takovou příbuznou, která skladuje časopisy ještě z doby totality a pořád, ne proto, že by si myslela, že to má nějakou historickou hodnotu, ale ona je přesvědčená, že to jednou přečte, že jednou přijde čas, kdy to přečte. No a z toho vznikají ty zarovnaný byty, které potom
potom vzplanou a přijedou tam hasiči a nejvíce na to přijde takto. Takže to jsou ty čtyři kategorie nejčastější této poruchy. A říkám, týká se to jenom asi 65% lidí, že je můžeme takhle zachlívkovat, jo, do těchhle z těch kategorií. Potom jsou mentální kompulze, to třeba taky máme. Zatímco my jsme si popisovali kompulze, které spočívají v nějakém motorickém, pohybovém aktu. Jo? To znamená, vracím se k zámku, jo? Nebo co ještě jsme tam dál řekli, nebo pucuju něco a podobně, nebo nesu si domů svazek z kontejneru, svazek starých novin. A tady ty mentální kompulze, ty se neprojevují nějakým pohybem. Ty se projevují duševními výkony. A to znamená, to je takový to, musím počítat, jo, třeba. Musím se modlit, jo. Mimochodem, je to velmi častá kompulze, že, jo, že se musím trestat za hříšné myšlenky nějakou modlitbou nekonečnou. No, pak jsou to rituály, to jsou takové už u... To jsou takové série nějakých motorických, nikoliv jednoduchých, ale velmi složitých úkonů motorických. Třeba mám pacienta, který se určitě zlepší, ale toho času je v takové situaci, že je naprosto tedy svázán tím, že musí na ulici vždycky jít tou cestou, stejnou cestou tam i zpět. A to je něco, co strašlivě teda komplikuje život, protože my jsme zvyklí nechodit vždycky. Jo? Někdy možná, jo? Ale on to, a nejhorší to bylo, ještě on zažil vojnu a teď to musel na vojně a teďka oni ostatní všichni šli krátkou cestou, ale on musel jít tou cestou, kterou šel tam, tou dlouhou. No a on říká, víte, ono je to tak, jako kdybych, když někam jdu, tak ze sebe odvíjel provázek, a já, když jdu zpátky, tak ho musím zase do sebe zavinout. Tak to jsou rituály, to jsou takový složitý. Třeba jsou to postupy při oblékání, určité. Když, jakmile ten postup ten člověk poruší, tak se k němu musí vrátit, začít to všechno znova. Strašně časově náročný. Rouhavý myšlenky, o těch jsem už mluvil. Tohle je tedy o něco méně časté, než jsme si říkali tu anankastickou poruchu osobnosti. Postihuje to 2-3% obyvatelstva, to znamená, že je to asi dvakrát víc, než je ty slavný schizofrenie, o který se tak často mluví a bude o ní mluvit, myslím, paní primářka Věránková, že jo? V tom posledním. Tak to je taková, že jo, psychiatrický pojem, takový zajímavý. Tohle je přesně dvojnásobně. Je to velmi častá příčina pracovní neschopnosti. A snižuje kvalitu života stejně jako velmi těžký duševní poruchy, jako je schizofrenie a ještě víc než deprese. Co se myslí tou kvalitou života? Na to jsou stupnice takové, kterými se to měří. Zkrátka zbavuje nás to veškerých životních radostí, tato porucha. Zajímavé je, že zatímco z depresí přece jenom lidé dosti často už v dnešní době k psychiatrovi chodí, tak tady toto je porucha obsedantně kompulzivní, o které je na celém světě známo, že má obrovskou časovou prodlevu mezi objevením těch příznaků, to znamená mezi začátkem třeba toho pucování a tím okamžikem, kdy ten člověk vyhledá, pokud ji vůbec vyhledá. Mimochodem, to je v rozměru let, tady ta prodleva. Jo? To znamená, v některých třeba tady, myslím, že doktor Praško, který tady pracoval v tomto areálu, tak zjistil, že u jeho pacientů to bylo 7 let, ale jsou jiné průzkumy, které ukazují, že to trvá 13 let těm lidem. Přitom je to porucha teda nesmírně trýznivá, takže nelze se divit, že to ničí ty lidi.
U řady pacientů chybí náhled. Já už jsem to naznačoval o tom případě, kdy se to kombinuje s tou poruchou osobnosti, která tomu člověkovi dodává ten pocit, že on všechno ví nejlíp a ostatní, že to vědí špatně. Ale je to i konec konců tam, kde zkrátka ta kombinace těch dvou poruch není. Zkrátka někteří pacienti, ani když jsou úplně už v invalidním důchodu a tak dále, tak nemají pocit, že by šlo o nich o poruchu a že by měli vyhledat péči. Tam je problém taky ze strany toho okolí, protože ona ta porucha, zejména při té snaze nevidět toho blízkého člověka jako duševně handicapovaného, tak ona vypadá jenom jako nějaký vystupňování pozitivních vlastností. Jo? Čistotnost, to je přece všeobecně oceňovaná vlastnost, pečlivost, pořádnost. Jo? Ti aranžéři, ti můžou dělat dojem, že jsou jenom nadměrně pořádní a přitom jde o závažnou poruchu. Konec konců tam ta svědomitost, to jsem tím ilustroval, jak by mohli být, že posuzování kontroloři. On se vrátí domů, protože on je zkrátka svědomitej. My ostatní jsme lehkomyslní a my zkrátka se domů nevrátíme a řekneme si, ať ten kohoutek kape, ono se stejně nic nestane. Šetrnost, to jsou ti hromadiči. No a teď v čem to tedy nejvíc zasahuje do života? Samozřejmě do života toho subjektu to zasahuje především tou neustálou úzkostí, kterou jsou oni pronásledováni. Jo, jim přijde do hlavy ta myšlenka, provázená velkou úzkostí, oni provedou nějakou tu kompulzi, na chvilinku se jim uleví, ale ta úzkost se hned vrátí. Jo. Takže je to nemoc, která je provázena trvalou úzkostí. Pak je to časově strašně náročný, čili ono to úplně mění rozvrh těch lidí denní. Já nevím, jestli to tam ještě mám dále. Jo, já to tam dál mám, protože v nějakém dalším tom. Je to taková porucha, která bez léčby moc neustupuje. Říká se z velkých statistik, že asi 20% se samo od sebe zlepší, ale já si myslím, že je to nadsazené. Většinou to má kolísavý život a když to jednou začne a není to léčený, tak to trvá celý život. Když člověk je krušený tou nemocí, tak dříve nebo později na to reaguje depresí. Na chvilinku těm lidem uleví Becherovka nebo Fernet nebo nějaké ještě svatovavřinecké, takže tito lidé velmi často si začnou ulevovat pitím, které se jim vymkne z rukou. S obsedantem takto popsaným lze těžko žít, čili oni nakonec se dosti často ocitají sami. Asi 14% se jich pokouší o sebevraždu. Tam ta tělesná schátralost, to zdánlivě je nepochopitelný, ale třeba ten pacient, co tahá za sebou ten provázek, tak ten je tak časově těma rituálama, že musí se určitým způsobem oblékat, určitým způsobem jíst, určitým způsobem o sebe pečovat, tak je tím tak časově zatížen, že on si nestačí ani ohřát jídlo, který mu nosí maminka. Jo? Čili on je 45-kilovej při normální výšce. Kožní postižení to bývá u těch myčů velmi často a někdy teda to zanedbávání té výživy vede až k dehydrataci, která k vyschnutí, čili ti lidé se někdy dostávají v těžkým tělesným stavu, který vznikl v důsledku této poruchy do špitálu, kde do nich nalejvají a tím to obyčejně skončí, protože poznat se to nezdaří. Na této, tak přeskočím to předposlední, a viděli jsme to ve filmech se to objevuje,
dosti často teďka tato porucha. Já myslím, že to bylo dobře, v lepší už to nebude. Já nevím, jestli jste to viděli. Hezký film. V Monkovi je to taky, v Letci to bylo výborně. A pokud jde o českou tvorbu, tak myslím, že to byl Plachta ve filmu Škola základ života, jak tam hrál toho profesora, který nikdy nebyl z toho jít na tu zkoušku, získat tu kvalifikaci, až mu to nějakým podvodným způsobem zajistili. Tak, vy ovšem nemůžete vědět, a ti lidé vám neřeknou, že mají obsese a kompulze, to dokonce oni neříkají ani psychiatrům, to se z nich musí dosti složitě dostávat. A tak já bych vám rád poskytl nějaký vodítka, jak můžete mezi svými kamarády tuto poruchu najít a poslat je na... Léčí se to mimochodem ambulantně, jo? To nevyžaduje, v drtivé většině to nevyžaduje žádnou hospitalizaci. Pokud nejde o psychoterapii, ale lékama to lze zvládnout v ambulanci. Takže jak to poznávat? Tak ta nerozhodnost, to jsme si říkali, že je ono, ty dvě eventuality jim nabídnout, to je pro ně strašně těžké. Oni, když od nich chcete nějakou odpověď, takovou třeba velmi prostou otázku, co abychom šli zítra na pivo, třeba řekneme kamarádovi nebo kamarádce, a on teda normální kamarád a kamarádka řeknou zítra, jo, mně se to hodí, a nebo mně se to nehodí. Ale to je pro ně právě dost těžký tohle zkrátka říct takovou to jasnou odpověď, či oni vám dávají odpovědi neurčité. Druhý bod mě tedy velmi pomáhá v životě, a to je pomalost a spožďování. Když je nějaký pracovní kolektiv, já jsem takový pracovní kolektiv zažil tady v areálu, který má nějaká setkání, nějaký pracovní porady, tak každému se stane, že tam někdy přijde trošku pozdě, ale pacient s obsedantně kompulzivní poruchou tam přijde vždycky pozdě. A je to proto, že on těsně předtím, než oni teda jednak neumí plánovat čas, ale do takových den podrobností tady nepůjdeme, ale já si myslím, že pravou příčinou třeba u té kolegyně, která tam vždycky přišla pozdě a trvalo to třeba 10 let, takže bylo proto, že ona začala v poslední chvíli aranžovat. Jo? Čiže ona odcházela z místnosti, teď jí přepadl ten pocit, že všechno není úplně správně umístěno, a začala aranžovat a tím přišla vždycky pozdě. Čili všímejte si lidí, kteří chodí vždycky pozdě. Ti jsou vždycky podezřelí z toho, že trpí touto poruchou. Oni nemají žádný volný čas. Oni zkrátka, to tak, ta porucha, tak ty jejich kompulze, tak zkrátka absorbují ten čas, že oni to protahují. Protahují do večera, to jsou lidi, kteří chodí zásadně ulehnout po půlnoci samozřejmě, pokud jsou ještě zaměstnaní, tak musí třeba ráno v 7 vstávat, jsou chronicky nevyspalí. Jo? Oni zkrátka vždycky jdou pozdě. Mě popisuje jedna pacientka, jak každý den má pevný závazek ráno, když teda se sotva potácí z té postele. Dneska večer si půjdu brzy lehnout, ale když přijde 12. hodina, tak přijde k tomu, k notebooku nebo k počítači a začne zkrátka si tam hledat pitomosti, které vůbec nepotřebuje. Opatrnost a stála snaha být zajištěn. To je zase můj vynález a velmi dobře to funguje. Tak jsou to teda třeba ten jeden můj přítel, tak ten má dveře odbytu, protože má pořád strach teda, že je ohrožen tím, že mu tam někdo vleze zajištěn 6 zámky. Má auto, které stojí na hlídaném parkovišti, ale kromě toho má ještě 6
způsobů, to znamená, že má zamknutou řadící páku, páku na volantu, má imobilizér, je na družici, jo, hlídaný, jo, a ještě něco, protože tam je ten obrovská, on se tomu říká intolerance nejistoty, jo, taková nesnášenlivost, je zkrátka, my když tady teďka sedíme, tak nikdo nejsme si stoprocentně jistí, že nám někdo, nějaký bytař teďka nedělá náš příbytek. Ale zatímco my to považujeme z hlediska pravděpodobnosti za přece jenom nemoc pravděpodobný, tak oni mají tento výpočet těch pravděpodobností obsedanti úplně špatný. U nich je to hrozivá, ta pravděpodobnost, jo, že jim někdo teď dělá kvartír. Ještě jsem tam o těch zavazadlech, jo. Já už bych se odvažoval dneska, když se jede na hory, tak říct, kdo je tam obsedán, protože zatímco ostatní si vozí na hory tašku standardní velikosti, kde mají ty boty a tu kombinézu a já nevím co, čili tam mají ty věci, které se předpokládají, že budou použitelné v zimě, tak obsedán, když jede, tak tam má něco i pro případ, že by přišly vedra. Jo? Čili ty jejich zavazadla jsou vždycky obrovský. Kdo má z autobusu největší zavazadlo, tak je vždycky podezřelý. No. Jo. Tam ten pocit, že všechno není správně, tak to se samozřejmě projevuje i tehdy, když člověk vykoná nějaké dílo, jo? Oni vždycky mají pocit, že to dílo je nedokonalé, nedokončené. Jsou třeba vědečtí pracovníci, o kterých je to známo, že jsou obsedanti, mají doma fantastické rukopisy, odborné, ale nikdy je nedají, nepředloží, protože myslí si, že podobně jako ten Jindřich Plachta v tom filmu, že to ještě pořád není hotový, že to ještě pořád potřebuje zdokonalení. Tak, nezdílnost samotářství, to k ním patří, ale důležité je ten třetí bod, že kompulze nebo obsedantně kompulzivní porucha, přestože oni jsou uzavření a že se vám nesvěřují, že mají takové nebo onaké trápení, tak oni vás do té poruchy zavlečou. To znamená, neexistuje to, aby žena čistička si zkrátka šurovala pořád byt a nechala svého manžela v klidu. Vyloučeno. A abych se pořád netrefoval do žen, tak vezměme aranžéra. Vůbec nelze si představit, že by nějaký chlap, který mu záleží na směru tušky na stole, tak abych nechal v tomto směru svou manželku na pokoji. Vždycky je do toho zavlíkají a zavlíkají do toho i děti. Jo? To takový ty nadměrný, jo? Takový ty komínkový typy, jo? Co? Víte, ty komínky ve skříních, jo, a tak to komínky nedělají jenom si oni sami ve svý skříni, to by bylo příliš jednoduché. Oni k těm komínkům nutějí i ty všechny ostatní. Samozřejmě, že když je to hromadič, tak ten hromadič nedopustí, abyste zkrátka vzali ten štos těch jeho časopisů z roku 51 a odnesli ho do sběru, no to zkrátka musíte vytrpět. Tam říkají, víte, ty příbytky těch hromadičů, potom, ať je to jakkoliv rozměrný příbytek, tak se nakonec promění v cestičky. Tam je cestička od vchodových dveří, která vede k posteli, a pak ještě vede jedna cestička na záchod. Jo? A jinak je to zarovnaný. Jo? Tam jsou takový jako zákopy. Jo? Ten byt vypadá, to je z fotografií známo. No a tím samozřejmě mě teda děkovala jedna dáma, že po tom, co se její manžel začal léčit, tak ona dostala konečně svou skříň. Protože ona do té doby neměla skříň, protože ta byla zarovnaná těma věcma, který tam ten manžel dal. V tom vztahu vydrží málo kdo. No a potom oni teda vědí, že jsou některé situace, kde oni ty obsese mají mnohem silnější a že v podstatě jim nejlíp v bytě, a tak to nakonec vede k tomu, že oni z toho bytu vycházejí velmi málo.
To je ten poslední bod, ale já jsem tam jeden, myslím, přeskočil. A přeskočil jsem, nevím už co, ještě k tomu třeba přijdeme. No a teď jsem řekl, že kontrastuje ta neochota vyhledat lékařskou pomoc tím, co medicína nabízí v současné době. Ta porucha byla obtížně léčitelná až do, řekněme, 80. let, shodou okolností, myslím, minulého století. V 80. letech minulého století se podařilo vynalézt psychoterapii, která na ně funguje. A podařilo se taky zjistit, že určitý druh léků proti depresi, čili antidepresiv, že funguje u této poruchy. No a ta porucha zkrátka začala být léčitelná oběma těmito způsoby. Pokud je o tu psychoterapii, tak to je taková psychoterapie, která se jmenuje kognitivně behaviorální, dělají specializovaná pracoviště, trvá to pár týdnů, ale může se to dělat i ambulantně a je to v podstatě nácvik zvládání těch obsesí bez vykonání kompulzí. Jo? Ale to je, říkám, velmi, velmi zjednodušeně a je to zkrátka dosti složitá procedura, ale pro ty, kteří dávají tomuto přednost před léky, tak je spočítáno, že to funguje stejně jako ty léky. No a další teda možnost je zakročit pomocí těch antidepresiv, což je trošku složitější než léčit depresi, protože to trvá déle, musí se používat větší dávky, ale v podstatě to lze buď úplně vyléčit, anebo podstatně zlepšit. Často se taky ty dvě procedury kombinují. O té farmakologické léčbě už jsem tady něco říkal. Po pár týdnech se dostaví první výsledky, po pár týdnech podání léků. Tak třeba jsem měl takového jednoho našeho pracovníka z jednoho ministerstva a ten zkrátka tu rodinu strašně trýznil, měl takový děti, který jsou zvyklí si dávat samozřejmě oděv do těch útvarů, kterým říkám koule, všichni to znáte, kdo jste měli děti, že oni jako oni to ani nerozprostřou do plochy, že jo, oni to balí do koulí na ten koberec, jo. No a on je ale nutil do těch komínků, což teda dělalo strašlivě zle a jak to teda vypadalo u něho, on ke mně potom přišel po nějaké době, říkal mě předtím tedy, jak mu to strašně vadí, když je tam, jak mu to dělá tu úzkost, jo, ten nepořádek, ta fusekle hozená tamhle na tamhle tričko a tak. No a on potom přišel za mnou a říká, víte, je to zvláštní, ale mě ten bordel přestal vadit. Takže takhle vypadá třeba zlepšení u aranžéra. Jo? Že on zkrátka najednou zjistí, že je mu to jedno. Ty děti se nezlepšily ani ně, samozřejmě, ale jemu to zkrátka přestalo vadit. Podobně je to u těch čističů. Mimochodem, jenom příklad, jak se provádí psychoterapie těchhle z těch čističů, takže tedy jsou pod lékařským dohledem, musí sahat do odpadkového koše a pak si s tím pomydlit také rukou v obličej. Jo? Přičemž jim je lékař samozřejmě příkladem. Jo? No ale tímhle s tím lze nacvičit, že to přestane být tak strašně znepokojivé, tak strašně trýznivé a že člověk získá zkrátka k té běžné špíně takový normální přístup. U těch kontrolů tam je naznačeno, teda, že oni zkrátka se dopracují k tomu, že místo té oscilace, kterou měl ten pan profesor, jak jsem mu popsal, takže že zkrátka se to omezí na jednu kontrolu a dost. Pokud je o ty hromadiče, tam jsou rozporný názory, jestli to jde léčit nebo ne. Já bezpečně vím, že to jde léčit, protože jsem našel spoustu hromadičů, kteří zkrátka potom vynesli sami ty věci. Jo, tam je to sice takový zdlouhavější, ale také se tito lidé zlepší. Už jsem vzpomínal na tu paní, která dostala na to svý prádlo nějaký prostor.
Z mé strany vše, prosím. Tak. Tak se ptejte, prosím. Já jsem chtěla zeptat, k té léčbě, ta farmakologická léčba je teda potom až jako doživotní, do konce života? Nebo... Tak to má svá přesná pravidla. Je to trošku jiné než u deprese, tam jsme zvyklí, tam to pravidlo zní nějak 6 až 8 měsíců. Po odeznění té deprese se ta léčba musí přetáhnout. Tady jsou to 2 roky. Jo? 2 roky se, poté co se ten stav upraví, tak ještě 2 roky se má v té léčbě pokračovat, ale je to taková léčba, můžete říkat zájemcům o ní, která člověku nezasahuje do žádných, no, do některých radostí trochu ano, ale do těch obvyklých moc ne, jo? Takže většinou s tím člověk může všecko. Oni se vždycky ptají mě, to nejvíc zajímá českého obsedanta, jestli si potom může dát pivo nebo víno. A to já dávám na to naprosto kladnou odpověď, že pokud nejde o závislost, takže když jde mezi kamarádky, že si může dát tolik, kolik byla zvyklá nebo kolik byl zvyklý i při té léčbě. Tak, to je rizik. Není to přesně to tež. Ten obraz toho hromadění, toho zaneřáděného bytu, jak je přesný překlad z angličtiny, tak ten se nebývá jenom u obsedantně kompulzivní poruchy. Takže ono se mluví, když se mluví o hromadiči, tak se tam, pokud to patří sem, tak jak jsem to popsal, tak se mluví, že je to kompulzivní hromadění, jo? A potom je ještě hromadění, které bývá v rámci takových poruch, které se vyskytují ve stáří, jo, třeba nějakého teda úpadku intelektu, paměti a tak, tak tam to bývá. A pak to bývá u některých takzvaných závažných duševních poruch, jako je třeba schizofrenie, jo, nebo porucha z bludy a podobně. Ale dost podstatná část těchto hromadičů splňuje všechna kritéria pro obsedantně kompulzivní hromadění, i když je to ve stáří a zkrátka se to odléčí. Prosím? To může být racionalizace. Proč hromadí, aby něco mělo... Ano, tam je vždycky, tam jsem říkal, že je to podloženo u toho pravýho tohoto obsedantně kompulzivního hromadění, tak tam je to podloženo myšlenkou, ta věc se může hodit jednou. Jo? To bývají nejrůznější předměty, já jsem mluvil o, třeba mám pacienta, který hromadí starý elektromateriál, jo? Takový ty dráty vytahaný ze zdi, jo? A vypínače starý a tak. Vždycky je zatím tohle z toho přesvědčení, to by se mohlo hodit. Ano. Naprosto se nedat přinutit, nepřizpůsobit. Přizpůsobení rodiny je vždycky nepříznivý prognostický faktor pro toho pacienta. Čím víc je mu rodina přizpůsobená, čím víc čistěji aranžují hromaděj, nebo uhejbají jeho hromadění, tím je to horší. Jo? Takže potom, když se pracuje s tou rodinou, tak se jí zakáže, aby to dělala. Jo? Když... To tak bývá často osud partnerů. Pokud neprchnou, takže to takto dopadne. Biologický. Není to naučený. Jo.
Ví se, který struktury, v kterých, kde to běhá, že to běhá od frontálního laloku k bazálním ganglím a talamu a ví se, kde to běhá špatně. Tak. Ale bohužel tyhle poznatky nepřinesly s výjimkou chirurgických zákroků, které se dělají na západě u těch nejtěžších pacientů, u nás se to nedělá, tak nepřinesli jinak moc konkrétních výsledků. Na tu léčbu, kterou já jsem tady popsal, se přišlo bez znalosti té patologické fyziologie. To se tehdy ještě nevědělo, že to běhá mezi prefrontálníma oblastma talamem, to se nevědělo. To zkrátka, kdo si tehdy šťastně dal to antidepresivum ve velké dávce a ten pacient se zlepšil. To se odpublikovalo a od té doby se to dělá. Dneska se spíše dělá to, že se pokouší nějak napasovat ty výsledky, které byly získané tou farmakoterapií do těch fyziologických poznatků. A je to jedno v podstatě pro člověka, který se zabývá prakticky tím, jako já, tak je to nakonec jedno, kde to běhá, protože ta léčba zkrátka vypadá tak a tak, ta má teda víc pravidel, než jsem tady řekl, ale a zkrátka funguje. Když nefungují ta určitá třída antidepresiv, to nefungují u toho všechny antidepresiva, jenom určitá třída, takzvané inhibitory zpětného vychytávání serotoninu, tak když to nefunguje, tak je přesně předepsáno, my máme takový ty léčebné postupy, co se má potom dát jako druhé, no a když se tím někdo zabývá, tak ví potom, co dát jako třetí, čtvrtý, pátý lék. To hledání někdy trvá. Prosím? Potom je to antipsychotikum druhé generace v malé dávce. Pokud jsem tím... Je to malá dávka léku, který se používá třeba při schizofrenii. Nepatrná dávka, takže to člověku nevadí vůbec. Ano. Prosím, že by? No, to já, vaše, nezlobte se, to já nevím, jaký je váš dědeček, ale samozřejmě, že se to stýká, že se to setkává s velkou jejich emoční odezvou, když jim to někdo násilím do toho zasahuje, jo? Tak snad to ilustruje to zacházení s těmi hromadiči. Ve Spojených státech, kde to je dlouho už studováno a považováno za problém, tak nesčetněkrát použili nějakých právních kliček, které jsou mimochodem ve všech společnostech velmi, velmi složité, protože to zasahuje do svobod. A zkrátka odvezli, ten člověk se ocitl někde ve špitále, protože byl úplně schátralej, oni ho tam poléčovali a jakási organizace vlítla do toho jeho kvartíru a tam mu to všechno vyházela a vyčistila. Jo? Tak tohle z toho vůbec nefunguje, protože to je nesčetněkrát ověřeno, že on se do toho pustil potom úplně ze stejnou vervou. Pokud tam nepřišla psychiatrická léčba a šlo teda jenom o toho zbavit ho těch zásob, toho nahromadě to nefunguje vůbec. Tak pokud už nic, tak já nevím, jestli chceš ještě, Ivane, k tomu něco. Ano. No, to neexistuje. To neexistuje. To je právě důvod toho strašného odkladu, že jo? Ale
Já myslím, že pokud můžete vniknout nějak víc do jeho psychologie a pokud s ním dokážete mluvit na to téma, jak on tím sám trpí hrozně, nemyslím teda tím pocitem své dokonalosti, ale přece jenom on vykonáváním těch kompulzí, teď mluvíme teda o obsedantně kompulzivní poruše, jo? Tak on zkrátka, on je trvale v úzkosti. Čili jemu je hrozně. To oni potom, když se dostanou do té psychiatrické péče, tak oni to přiznají, teda jak jim bylo zle, jo? Jak jim nepomohlo ani tím, to zalejvání tím alkoholem, ani nic jiného zkrátka. Na to není žádná laická pomoc, na tuto věc. On ani ten alkohol neuleví. To je jenom trošičku, jo? Na chvilinku to tu úzkost, ale něco, nějaký trvalejší efekt vůbec není. Takový ty lidový prostředky taky, myslím lidový, ty zneužívaný běžně léky, takový ty diazepamy a neuroly a tak, to vůbec nefunguje u této poruchy. Prosím? Aha. Jo. Můžu se ještě zeptat, takže myslíte, že člověka v 65 letech je ještě možný nějak přesvědčit k léčbě? No, samozřejmě, že ano. Tam není, ta odezva na tu léčbu není vázaná na nějaký mladý věk. To. Ani ta odezva, to bylo spočítáno, ta odezva nezáleží na tom, jak dlouho ta porucha trvá. To znamená, stejnou šanci na zlepšení má člověku, kterýho to trvá 2 roky, jako člověku, kterýho to trvá 25 let. Já teď musím zasáhnout jako orientální kouzelník v obecné škole, který chtěl vědět, kde jsou ty kruhy, tak, kde jsou ty papíry, pošlete prosím sem ještě, aby ostatní se mohli podepsat. Má někdo na pana profesora, který velmi přehledně přednesl tu složitou problematiku, nějaký dotaz? Jestliže tomu tak není, tak děkujeme panu profesorovi za krásnou přednášku. A příští úterý 6. března bude pan doktor Martin Holý přednášet na téma, zda existuje ženská a mužská sexualita. Takže prosím. Jsou a možná nestandardního obsahu také. A